Takže nazdar lidi, já vás vítám u dalšího Let's Play a tento Let's Play je ze hry Euro Truck Simulator 2 z modované série. Jestli jste si možná všimli, že jsem se nyní pokusil ještě líp, nebo respektive ještě jsem se pokusil zlepšit zvuk, nastavil jsem si takhle tady sluchátka, pořád to není jako kvalitativně jako moc lepší, ale měli byste mě slyšet líp, hlasitějc a možná, že i něco by mohlo být i kvalitnější. Každopádně, my dneska pokračujeme v jízdě a pojedeme tady. Dneska možná bychom stihli dojet tady přes Rusko nahoru směrem jakoby k Norsku. No tak jo, nebudeme to zdržovat a vyrazíme. Samozřejmě video by mohlo být zase podložený hudbou a doufám, že už vám vyšly ty minulý části. Ještě jsem se s ním pokusil teda něco udělat ohledně zvuku. Ale my teďka tedy vyjedeme. Tak jo. Proč jsme to je nechali, za hranicema hnedka, světla. A my jedem. Doufám, že mě dobře slyšíte. V poměru ke hře, snad jo. Musel jsem si s tím tady trochu vyhrát. Tak jo. Pak mě i osobně zajímá, jak to tady bude vypadat. Petrohradu jsem tady byl snad jednou a tu vrchní část jsem nejel ještě vůbec. Uvidíme, nevím, jestli to dneska stihneme, ale tady to bude ještě na dvě části, pěkně video po čtyřech částech, já myslím, že to dneska asi to stihneme, zvlášť s přihlédnutím k tomu, jak tam ty cesty vypadají. Tak to ty nejedeš? Tak jedu já. Myslím, že i veškerý vibrace nějaký nežádoucí, který tam teďka byly, tam by mohly být díky tomuhle tomu upravení toho zvuku nějak odstraněný. A i kámoš, který si stěžoval, že mě v tom videu moc neslyší, třeba i ve svém multiplayeru, tam teďka by mohl být spokojenější. A ten zvuk snad bude lepší a hlasitější. A časem třeba dojde i na nějaký lepší mikrofon, nějaký Trust mikrofon či Behringer. To se všechno ještě uvidí. Každopádně teďka to snad je lepší, než to bylo. Asi definitivně teďka v Rusma. Kámo, no tak, vidíš ten připojovák, jak byl dlouhý. Ten se za něj hezky lepil teda. A nějaká ruská vesnice. Pozor, už to přichází. Jo, jo, to je silnice. Těm, co by to hráli na klávesnici, těm by to jako nevadilo vůbec. A přenáší do toho volantu, jak už jsem říkal. A myslím, že čím hloubš se budeme ponořovat do Ruska, čím dál budeme od Petrohradu. Jestli jenom mrknu ještě trochu na mapu. No a tady už pak povedeme něco, co jsem ještě najel. Něco úplně special. To ještě něco uvidíme. Další
ještě ruská vesnice. Ne. Ups. No ale no tak jsem vždy viděl, že tam musím se vracet. Jeď, ty vogo. Šup, jedem dáme ti totiž. Jo, už dávno sám na červený. No to je cesta teda. Takhle to bude celou dobu. Co dne? Kámo, tak se uhni. Nestůj tam jak debil. Zas nestihneme, že jo? Ty vole. Takhle se nám fakt nedohrabeme ani ve dvou epizodách. Vám trochu zachrastím s mikrofonem. Fajn, se nic nestalo. Zelená vlna funguje. Tak jo, my už jsme snad na tý Petrohradský, no. Už se tady v podstatě projíždíme Petrohradem. Tak fajn, tyjo, ten vypadá jako na té mapě docela zajímavě. Je. Yeah. To nebereme sakra tím obchvatem, ale bereme to de facto přes centrum. Ještě hoďte jednu pokutu. A potom už pojedeme tam, kde jsem ještě ani já ne. Já i teďka jsme se ocitli v trochu svídelný situaci.
jsem tě trochu nabral, co? Sorry lidi, ale já jsem neměl čas přejet. Sám se na to mega těším, jak to tam vypadá. Mají zelenou. Tady z toho obrovská magistrála. Určitě zase to je součást nějaký křižovatky. Taky že jo. My jedeme směrem na Murmansk, je to podle toho 1389. Uvidíme, jak vypadá cesta. Tak jako ještě dlouho tam poprůvko bude, ještě asi tamhle ušli Slburgu to, potom se zužuje. Jojo. Ty vole, co to mělo být jako tohle? Kámo, tak to je jako... I kdyby se tam řítil v dvoustovce, tak to bude jeho vina. Podívejte se, kolik máme peněz, 222 milionů 11888 Kč. Musím říct, že mi tato dálnice hodně připomíná dálnici City Car Driving.
Ono se možná ten City Car Driving taky jezdí v Rusku, ačkoliv tam jsou italský SPZky. Tady zase, no jo. Tady už to končí. A je to... Jak jsem říkal... Toho času. A teď očekávám, že přijde... pravá ruská silnice. Nějaká bůračka, že jo. To jsme tady taky jednu způsobili, jo. Co bylo. Co se tam stalo? Ona bourali, že jo, hodili ho na svodidla. Nám asi nezbude nic jiného než to obět, že jo? Pokud se máme nějak hnout dál. Jo, tady taky asi budou stát. Co? Teď jsem objížděl nehodu, kurňa. Ty asi netroufneš obět. Tady ve ty křižovatky na hlavních stůsů budou vždycky nejvíc dopravních nehod, protože se taky všeobecně všude dávají odbočovací pruhy na ty hlavní silnice, protože takhle se tam dopadne, že to nevidí ty řidič za ním, nebo to přehlídná na radě. Samozřejmě, že to je jeho vina, ale kdo by chtěl způsobovat takový nehody. To je pěkný zvuky. Tady máme semafor.
tyjo, to je tempo. Co děláš? Ty idiote. Jseš blbej, ty vole. Já už... To jsem už nikdo, já tebe nemám, tyjo. Zařadím jedničku. Prostě on toho nemám nervy. Sorry, kámo. Prostě já to jako nehodám, čekat, co to zarupne. Jako... Co si myslí? Jsou nic, teda to je reka. V podstatě už skoro měli zelenou. Dobrý odbočko doleva a uvidíme, jaká to je. V podstatě teďka se... auto zajíždí někam. Z Ruska. Tady mají odbočovák pěkně. Takhle to má vypadat. Já s tím měl přednost, já jsem s tebou počítal. Dovede zase doleva. Tady dáváme přednost, s tím nikdo nejede. Jo, to jako to mělo být vybrždění nebo co? To se nemyslíš vážně.
jsem si říkal, odčuje ten semafor, a on je to semafor odkulej, tak jasně. Tohle je hezký. Ale textury jim tam trochu blbnou. Prostě projíždíš a najednou ten most před tebou mizí. To rozšiřuje nebo odbočuješ? Tady se to rozšiřuje, co tady je? Co to je? Co to tady teďka bylo? Nějaký velký odpočívat nebo nějaká kontrola? Kamu jeď, jeď. Vodu, teď já mám přednost, sakra. Hezky, já vím, že jezdím jako prasák, ale tady je provoz.
Nikdy to neskoušejte v reálu. Herní řízení rozhodně neskoušejte v reálu. Zase je takový nějaký to místo zvláštní. Každopádně ale tady se už vyspím. Kde se tam zajíždí. To je prostě jenom nějaký plac pošívací. A tady už bych mohl odpočívat, ale bych si nedovolil. Tak odstavíme to tady. Tak máme čas. 19 hodin 8, ježiš. Tak teď co má dělat? Protože... A co teď uděláme ale? Co teď? Jelikož... Čas nemáme už. Jo, tak... Jo, ono mě zmátlo, že jo, já jsem se otočil do protisměru a ono mě to přehodilo celou navigaci. Jo, už to je týka, už to je zase v pohodě. I tak nemáme moc času, jako budeme muset být proměrně tak 80-90. Ale super, už to je zase správně, takže jsem to docela lekníka. Každopádně, týka to tady na tanku. Zajedeme sem. Natankujeme určitě levnou ruskou naftu. Kolik má? 12 korun za litr, super. Teď tady slyšíte nový zvuky. Sorry motorkáři. Chudák on. Na to dupnem. Dneska chci video ukončit při cca 600 km, aby pak bylo jasný, že to vyjde hezky na 4 epizody. Nějaká hezká křižovatka. Směrem k Petrozavodsku. Jedeme nahoru.
budeme předjíždět. Tady to bude hezky a ještě podle pravidel. Nebo takhle, nikoho jsme neohrozili podle pravidel, už nebylo, ale nikoho jsme neohrozili, což je hlavní. Hezký místo na předjíždění. Když už ne, ale moh. Tak tady mám nějakou zase vesničku, kterých je na cestě mraky. Začíná být takový to pravý Rusko. Každopádně my už tady budeme končit, tak a tady jdeme nějaký dobrý místo na parkování. A pro dnešek se s váma rozloučím. Myslím, že jsme toho ujeli docela dost. Krásně nám ten zbytek vyjde do poslední epizody. Kde by mohly být úplně ty nejzajímavější úseky silnice. Tohle je teda jako taky fakt zajímavý. To jsem ještě neviděl.
Tak já tady odstavím, tady to asi hodíme sem. Nic jiného už asi nenajdem. Tak dáme ručku, aby to neujíždělo a já se tady s vámi pro dnešek rozloučím. Pokud se vám video líbilo, tak můžete dát like, pokud chcete podpořit, můžete tak učinit odběrem. A pokud znáte někoho, komu se líbí Euro Truck Simulator modované série a chcete mu to dát jako poslední takový dárek nebo mě taky podpořit, tak mu to sdílněte, ale já budu moc za to moc rád. Tak jo, já se tady s vámi loučím, doufám, že se vám takhle ten zvuk líbí, že je to lepší, že mě slyšíte lépe. A já se tady s váma už pro dnešek loučím. Tak nazdar!